teďko se balím a jedu do Kauflandu a pak musím ještě k dědovi na zahrádku a k babice. Takže jsem se jela uklidně do DMka, že jo. Chodíš na to čůrat, veď určitě. Taková jako přeslazená, nebo nechutnala mi úplně. Ale ty hříšný prachy, který za to chtějí, jim za to nedám. Tak děda doporučuje list, hnojivo na rajčata, papriky, okurky. 12 v háji. Vy jste se ptali, jo, tak tady už se prostě sklízí všechno. Tak já jsem vyskládala velkou část nákupu, ukážem se, co jsem koupila. Já jsem vyrazila do města a jsem trošičku jako použitá. Krásný den, já vás všechny zdravím u nového videa, u dalšího vlogu a tentokrát to bude trošičku zase změna, po delší době si dáme nákupy. Já jsem vyrazila do města a jsem trošičku jako použitá, nebudem si říkat, že ne. Byli jsme celý den na chalupě, tahle jsme tam karisítě a makali, ale já jsem potřebovala kabel na chalupu samozřejmě. Takže jsem potřebovala zajet do Elektra ještě koupit 3 žílák ve 4C kabel. Takže jsem tam zajela, 12 v háji, no dobře, takže jsem se jela uklidně do DMka, že jo, a nakoupila jsem nějaký pochutinky, tak si je tady spolu ukážem, co jsem tak jako koupila, nějaký takový jako výčet, zase to bude něco takového jako bez cukru, nějaká zásobička a to, na nějaký mlsání do jednoho auta, do druhého auta, do třetího auta, a domů a do kabelky a ono se to jako rozháže a pak si myslíte, že nemáte žádný bonbon nikde. A hlavně děti i Vašek mi je vytahají, takže, takže jsem udělala zásobu těch bylinkových, co jsem vám ukazovala v jedných nákupech. Myslím, že jsem zrovna natáčela taky tady z toho místa. A to jsou tyhle ty z DMK bez cukru, cukr free, jsou to bylinkové bez cukru. A ty nám asi chutnají s všem úplně ze všech nejvíc. Už jsem zkoušela i mentolový, ovocný, dětský, jaký jsme ještě zkoušeli, šalvějový a tyhle. A tyhle ty jsou top, takže jsem vzala hned 3 balíčky. Oni stojí kolem 29 korun, takže to není až taková jako extrémní položka. Pak jsem tam šla pro tyhle ty flamdropsy. Mám doma ještě jeden rozdělaný a jeden celý balíček, ale už budu načínat ten další balíček, takže u nás musí být všeho vždycky zásoba, takže balíček, protože tam v tom pixličce mám asi 3 poslední a dávám si ho tak třeba 4x do týdne, si myslím, že si to udělám. Zase, když mám mlsnou, tak si kolikrát dám tohle a úplně mi to jako zastaví nějakou mlsnou na sladký nebo skleničku třeba Coca-Coli bez cukru a tak. Fakt se snažím ten cukr si nedávat, i když samozřejmě, když přejedeme někam na kafičko nebo tak, nebo třeba když jsme přijeli k Venuši na Roubenku, tak tam jsem se taky dala, tímto znova zdravím, tam jsem se dala makovec, nešlo odolat. No, tady kolem mě chodí lidi, tak koukej se, jak natáčím. A pak jsem vzala hřeben, protože zase se blíží období táborů a já jsem minula kupovala takový růžový hřeben, něco na způsob Tangle Teaseru, taky v DMku a vůbec mi to nevyhovuje, takže vracíme se zpátky, máme s Tereskou nejradši tenhle typ hřebenu, zároveň se dobře čistí, protože ho můžu namočit do takového rozpouštědla na vlasy, takže mi to krásně potom vyžere. No, takže hřeben, ten byl asi za 140. A pak jsem vzala, to jsem nechtěla brát, ale koukala na mě oranžová cedulka a že to je v akci, takže tady nějaký zase cukr free a jsou to nějaký takový jako želé bonbonky a měly je tam právě slevněný z 54 na 27, tak jsem vzala ty 2 balíčky poslední, že jo, přece je tam nenechám, když jsou o půlku levnější, to prostě musíte vzít, i když nechcete. No a pak jedny tyhle ty kakaový sušenky bez cukru, ty mi chutnají, ty jsou bez přidaného cukru, myslím, že žádný sladidla úplně tam nejsou, ale nevím, koukneme se schválně. Čekánková vláknina, kokos, jablečný, sladový extrakt, takže něco tam jako ale je, ale jakože přírodního. No, antioxidanty, přírodní aroma kypřící látky, no, takže to je jako super, tohle jsou, ty si myslím, že jsou fajn. A v Kauflandu nebo tak na ně nemůžu narazit, vždycky tam jsou jenom jakože, ale ne bez přidaného cukru. No a poslední, co jsem vzala, tak jsem dala šanci ještě těmhle sušenkám. Já nevím, jestli se vám na ně ukazovala recenzi, ale byla to taková světlá a přišla mi taková chutná, což bylo fajn, ale prostě taková jako přeslazená, nebo nechutnala mi úplně. Tady ta teda obsahuje i nějaký cukr.
ale taky ne úplně moc. Na tu sušenku je tam 2,3 gramu cukru na tu sušenku, která má 75 gramů. Takže jako se to dožene těma sladidlama. Vím, že to taky není nejlepší to kufrovat jako ve velkém, ale jakoby co je zdravý kufrovat ve velkém, že jo? Takže tuhletu, tu jsem říkala, že zkusím, vzala jsem teda dvě, protože já mám ráda čokoládu a předpokládám, že mi bude chutnat. A minula jsem brala tu světlou placku, tu sušenku, a ta byla něco jako na způsob margotky, mi přišlo trošku, mi to připomínalo. I tou konzistencí malinko, i tou chutí, a úplně mě jako neoslovila. Snědla jsem ji na dvakrát, jsem si ji rozdělila, ale úplně mě neoslovila. No, takže jsem zkusila teďko vzít si tuhletu jako něco jako brownie, protein brownie, no, se to i tak jmenuje. Takže ty jsem si vzala dvě. No a to je všechno, je mi horko jako blázen, nechci otvírat okno, protože abyste neslyšeli ten ruch z města. A já teďko jsem byla pro ten kabel v DMku a teďko se balím a jedu do Kauflandu a pak musím ještě k dědovi na zahrádku a k babice, protože tam na mě čeká pórek na přesazení, takže ještě pojedu pro pórek. Byla jsem teďko tady odvíst paní Vajíčka a to je tak nějak celý den v kostce, ale snažím se rychle, abych byla rychle doma, protože se s Vašíkem nějaký ty úkoly. No, takže pořád máme úkoly, když je půlka června pomalu. Takže všechno dodělat, abych to stihla. No a vezmu vás sebou asi do Kauflandu, nevím, co všechno natočím, ale když tak si potom doma ukážeme nákup. Tak já jsem dojela babice a dědovi. A koukejte, jak má krásný velký pórek. Krásný. No, tak si jdu vylípnout a půjdem ho přesadit. A zastřehovali taky ty vršky. Já vždycky, když ho přesazuju, zastřehnu vršek. Vršky a kořínky. A kořínky. Kořínek ustřínu trošku, jo? No. Rovno, no. Co? Salát nebo ještě? Chodíš na to čůrat, veď? Určitě. Koukejte. Ještě tady salát za salát, ne? Salát ne, papriky jsme dávali. Ale papriky se dávali. Jo, salát už jsi měl, když jsme sázali papriky. No. No, papriky jsme dávali. Papriku dáváme slepicí. To je takový škody. No, krát. No, s kefírem hezky. No. Tak. Hele, nejlepší hnojivo. Teď jsem pro ty dvě byla, jak jste viděli. Tak děda doporučuje list, hnojivo na rajčata, papriky, okurky. A kdybyste se ptali, jo, tak tady už se prostě sklízí všechno. Tady už jsou krásný okurky. No, nádhera. A když jsme tady sázeli tři týdny zpátky ty papriky, tak tady ještě okurky nebyly. Žádný. Nebyly. No, nebyly ještě vysazený, ještě jste je měli na okně. No. No, a to už... tam se jedna Včera jsem to ořezal. V zemi. Ořezal Elišce. A podívej se do rána, co udělala. Hele, tam je ještě jedna, ne? Taková v zemi. A salátek jsme dostali. Takže... Čerte. Hele, ty ne, ty se ne... Jdeš nebo kurky? No. Tak, neměla jsem kapacitu natáčet v obchodě. Ještě dneska musím zase přesadit ten pórek, to je hrozný. Mám málo tašek, aby toho nebylo pro změnu málo zase. Už jsem vzala nějaký křupky Terezce na oslavu. Nejhezčí melon v obchodě, šišatej, ale má velkou plochu, takže jsem ho brala. Ale abych si tady neupozadila ty okurky od dědy. Protože je čas na odměnu, tak jsem si vzala tvarohovýho míšu. Tady mají dobrou točenou zmrzlinu. Ale ty hříšný prachy, který za to chtějí, jim za to nedám, takže míša za 12 korun, myslím 12,90 byl. Miluju tu čokoládu na tom. To je úplně
ze všeho nejlepší. Budeme mít 6 hodin, já dneska budu muset ještě vysadit ten pórek. Jsem od rána zvalchovaná. Ale jedu, ať to všechno stihnu. Tak já jsem vyskládala velkou část nákupu, ukážem si, co jsem koupila. A v první řadě tahle ta velká vanilka. Nebyla tam žádná zmrzlina za jako v akci, co by neměly být prodanou. No a kupujeme nějakou vždycky takhle v pixel, takže jsem vzala tuhle tu vanilkovou, to je celkem fajn. A minule jsem brala v akci tyhle ty kornoutky, takže dětem uděláme vždycky takhle kornoutek. Potom tady máme banány, kajzerky i do mrazáku, pak se vždycky vytáhnou a jsou jak čerství. Pár banánů, to bude k okamžitý spotřebě, protože jsou hezky žlutý. Tady mini croissány. Ty jsme vzali asi tři balíky jsem vzala. Možná ještě nějaký v autě. Protože zase Vašíkovi na svačinku, Tereska zítra jede na výlet nebo tak, když potom není upečeno, tak je to taková rychlá sváča. A myslím si, že jsem koukala, že mají docela i záruku, no až do září, takže to se jako u nás zlikviduje. Teď měli v akci tyhle ty donuty, ty mají rádi taky děti, takže zase já jedem na mrazák a potom se vždycky vyndají a jsou jak čerství. A má to zase ke svačince do školy, nebo když někam jdeme, nebo prostě když mají chuť, takže těch jsem vzala 12, tady zásoba popcornu, u nás nesmí chybět. I když jako moc s tím popcornem nejsem spokojená, přijde mi, že se tak nevypraskají ty popcorny. Měli jsme nějaký značkový a ten vůbec. A myslím si, že tenhle ten, jakoby ten Kaufland značka, že byla posledně docela dobrá, ale nejsem si jistá. Takže jsem vzala jenom sírový takhle na zkoušku. Budu se asi muset naučit dělat popcorn v hrnci, protože ta mikrovlnka je katastrofa. Mák na makovec, ten jsme se poslední dobou jako oblíbili, takže ten nesmí chybět v zásobě. Tady dvě papriky, dvoje krokety, přemýšlím, jestli si je dáme ještě teď nebo něco rychle udělám jinýho. Pak tady jsem vzala jedny vlhčený obrousky, když potom jdeme právě na nějaký výlet do lesa nebo tak, dáváme si tam nějakou svačinku, tak aby jsem dětem mohla otřít ruce. A pak jsem vzala tady kynutý knedlík, přemýšlím, že udělám segedin a nechce se mi opravdu v tomhle tom zápřehu, který teď máme, dělat ještě s knedlíkem, takže jsem jeden vzala. No, tady máme anglickou dvakrát, přemýšlím, že bych udělala pizzu, my máme rádi s anglickou, děti sírovou. Tady dvě kefírová mléka k tomu salátu, udělám salát s kefírem, co děda nám dal s babičkou. No, tady už na Teresky oslavu nějaký velký balení sýra takhle. Tady buď to sníme, anebo na oslavu mini mozzarella. Potom tady máme 3 giga, jeden sedlčanský hermelín. Já jsem měla neskutečnou chuť na česnekovou pomazánku. Vím, že nebude nic moc, nevím, proč jsem to kupovala. Ale třeba jako překvapí, ale není na domácí, že jo? Ale měla jsem takovou chuť na česnekovou, asi si ji dneska ještě dám. Potom tady jsem si vzala tyhle ty 3 fit proteiny a ty měly dlouhou záruku až do 9.8. Takže jako to zvládnu pokořit. K nějakým chlebíkům já mám ráda kotyč s rajčaty, potom tady tu nízkoprocentní, 8% jenom zakysanku, Venda má rád pepřenky, to jsem dneska měla i já s ním k obědu. Potom jsem chtěla vyzkoušet tyhle ten protein energy chleba. Ten mě zaujal. A pak tenhle Fit Den, obecný chléb, tak ten jsem si říkala, že taky vyzkoušíme. Ten jsem ještě neměla, já si většinou kupuju takovej ten večerní chléb, tak ten si občas takhle vezmu. Ale říkala jsem si, že je vyzkouším, proč ne. No a tady Vašíkovi tersil se Maxi Kingy, 3 v akci, jedny křupky, no a on ujíždí na těch Pringleskách, takže jsem si říkala potom na oslavu, že by byly taky fajn. No a tady máme úplně horu párku, ale přijdou na mrazák, protože mají obří slevu, tyhle ty se sýrem, nevím, jestli měli v letáku, nebo jenom u nás je doprodávali, jo. Ale ty klasický, tyhle ty vídeňský párky jsem vzala jenom jedny, ty jsou bez sýru a ty byly v akci. A tady ty na ty vídeňský párky u nás měly vycházet asi na 55 korun, takže byly opravdu hodně zlevněný. A poslední. Jdeme do kočičku, řekni den. Venda, jdeme se pouštět vodu, abych mohla mluvit. No. Kurčička umytá. Dobře, tak já můžu pokračovat. 4 zásoby kapesníků přijdou do skřínky, aby byla zásoba, byla tam nějaká menší akce na ně. A to máme okurky od dědouška a tady máme pernerku na krmení kvásku. Vzala jsem 3 pohánky, tady nějaké noky, když potom nestíháme vařit nebo tak, tak je to rychlovka, udělat si noky s nějakou omáčkou.
Tak byly teď v akci za 24 korun, myslím za 40, si nejsem jistá. Jsme vzali pár rajčat, které vypadaly dobře, no a to už jste viděli. No a to už byl náš nákup, takhle v rychlosti se to snažím rychle poklidit, protože teď do sebe hodím něco k jídlu, je 6:30, děti se budou za chviličku koupat a potřebuji ještě vysadit ten pórek, takže musím ještě do zahrádky a jít vysadit a zalít ten pórek, aby se chytil, no aby tady nebyl dlouho takhle v tom, takže já se s váma loučím u tohoto záběru, protože na zahradu vás brát nebudu, už jsem úplně K.O., Vašek tady máš housku. Jo, a loučí se Venda taky, ale nevím, jestli budeme pokračovat v tomhle tom vlogu, nebo ne, asi možná ještě, jo. My už máme další den, já jsem včera úspěšně zasadila ten pórek. Venda říkala, jestli nechci pomoct, ale už jsem to měla potom hotový, takže jsem jenom dozalila zahradu a ono průběžně stejně prší, takže jsem zalila, protože to bylo potřeba, protože... Můžu to sníst za chvilku. Sníst to teď? Já už nemůžu. Ježišmarja, proč my vaříme? No, člověk vaří, aby si, a jako jo, dneska si přidali, ale Vašek to nesnědlo. Takže včera úspěšně je pórek zasazen a dneska jsem si říkala, že už se s váma rozloučím u tohoto videa, že záběrů bude určitě dost. Vy se mějte krásně, my děkujeme, že samozřejmě koukáte, tak jako děkujeme snad téměř v každém videu. Mějte se hezky, užijte si den a zatím ahoj.